Tak zdravím, chci vám ukázat náš nový přírůstek. A tady máme krásnou mladou jalovičku, kterou ještě dokrmujeme mlíkem, když už baští seno i trávu. A protože od ní jednou budeme chtít telátko, aby měla mlíčko, že jo? Tak ji teď od malinka takhle učíme, že přes den je venku a v noci potom, nebo na noc ji vodíme do stáje. A samozřejmě, aby se to všechno líp naučila, tak jí to učíme vlastně na mlíko, že jo? Takže teď ona už chvátá do stáje, protože už má hlad, takže proto je taková netrpělivá, jo? Takže pojďte se na ní podívat, jak je krásná. Je to dvouměsíční slečna. No jo, už půjdeme, viď? No, je celá netrpělivá, už je hladová. Sice se no, už taky baští, to je pravda, ale mlíko je mlíko, co? Tak, já si ji teda přivážu. Tak. Jo, a jak se jmenuje? No, Platanka. Platanka je to naše, viď? Co? Tak, a my jdeme do stáje. Ukážu vám, jak tam pije mlíčko, jak se to dělá, pro ty třeba, co to neznají. Věřte mi, že já jsem to taky neznal, to je jasná věc. Člověk se celý život učí. Teď buráčku, no jo, podívej se, ty už to máš, ty už na mlíčko ne. Takže jdeme, Eli, jdi první, já jdu za vám. Tak, Platanko, pojď si, jdeme. Tak, podívejte se, jako pes. Zatím. Tak, pomalinku. Tak, já zavřu Eliško. Tak, jdeme. Já už vidí trávu. Tak. No jo, pojď. Jdi první, Eliško, jdi. Jdi, Eliško. Už se nemůže dočkat, viď? Tak, jdeme, pojď. Ona by šla i bez toho špagátu. Ojo, ona už se nemůže dočkat, to stáje. Tak. Pojď. Jdeme. Pojď, jdeme, pojď hezky. Tak. No jo, pojď přivázat. Pojď přivážeme. No to je šikovná holka tohleto. Tak. Tady takhle holka zůstane přivázaná přes noc. Je to normální klasické ustájení, není to nic drastického, je to prostě úplně normální běžná věc. A ráno se půjde ven. Tak já si vezmu mlíčko pro ní. No jo, už se nemůžeš dočkat. Tak, tady máme takovýhle umělej jícecík. Na ní stačíme do tlamičky. Tak. A už to pije, podívejte. No jo. No upadlo nám to, pojď. Tak. A takhle ona vlastně saje tím cecíkem to mlíčko. Jo, má to jako od maminky. Jo, dostává to mlíčko ráno i večer, asi dvakrát denně. Mezi tím baští seno. Tak, no, ta malička ukazuje bříško, jak se bude plnit. Tady vidíte ještě takovou prohlubeň a za chvilinku to bude krásně kulatý všechno. Je to vlastně sušený mlíko, rozdělaný teplou vodou. No, má je na 37 stupňů, že jo, jako to má ve vevníku. Podívejte, už má půlku v sobě. No, už se plní bříško, co? Tak.
Tak občas se stane, že dám do toho drcne. A to je takový to, jako když vlastně pijou z vemínka a kdyby jim to neteklo, nebo prostě takový stimul k tomu, že mají strčit čumáčkem do vemínka a to míčko se potom líp spustí. No, takže koukejte tak venku do toho drcne, je to její úplně přirozená věc, takže se vlastně počítat a opravdu držet kýbl pevně, jo. Chtěla drcnout. No, už se blížíme. K dnu. Už je na dně. No, patanko, všechno to vypila. Všechno, už tam nic není. No. Tak, dobrý. Tak, dáme sečít. Tak, podívej se, všechno z toho vypila. No, šikulka. No jo, hodná holka, hodná je, viď, hodná. No jo, to je ta látko hodný, tohleto. Tamhle se, vidíte, jak to bříško je. Teď úplně krásně plný. Jo. Ježko, nejsteš moc blízko? Na tebu krabičku hezky. Mám, teď jo. Tak, tady ten samozřejmě ještě má seno jako příkrm. Tady jsme se tady rozsvítili. To trošku lepší, trošku jo, co? Tak. No a tady prostě spí na slámě. Do rána jí celou pokadí, viď? No, tak se musí každý den vykydat. No a přes den ona zase bude tam s kozama a s koněm, viď? No jo, to je hodná holka, tohleto. Ona by ještě by cucala. Podívejte, jak bere tu ruku. A ještě by cucala. No jo, už tam nic není, viď? Nic tam není. Tak, tady si vem seno, nemáš, podívej se. Tak, jen žvejkej seno. To je ono. Tak. Uče to. No jo, taky dobrý, viď? No jo. No, vidíš to. No jo, bezva. Jo, jinak je vidět tadyhle, že je odrohovaná. Jo. Aby nerostly růžky. To už jsme ji takhle dostali. Takže tomu vám blíž nic neřeknu. No. A ráno přijdeme, nebo já přijdu za ní. Dostane další várku mlíka. Doplníme seno. Bude zase ven. Tak doufám, že se vám teda náš nový přírůstek líbil. Určitě potom bude lepší video, až ona bude sama velká a bude mít svoje telátko, viď? Ale to je jazyk. No jo, ty holka. Hodná. Tak jo, takže se mějte a už se těšit do dalšího videa.